Tak Kubo, jsme na soustředění na Maltě, pro tebe to není až tak neobvyklé, přece jenom díky zahraničním angažmá a angažmá v Boleslavi si určitě už nějaké zahraniční soustředění absolvoval. Jak to můžeš zhodnotit zatím stávající průběh na Malty? Stávající průběh Malty je takový, jaký znám ze svého fotbalového života. Takže je to na vysoké úrovni a nemůžu se ani stěžovat. Máme všechno, co potřebujeme k fotbalovému životu a na tréninku. Jak jsi zatím spokojený, jak co se týče ubytování, stravy a hlavně tréninku, který zatím byly, pokud dobře počítám, dva nebo tři? Tři. A prvního zápasu, který bohužel ty si neodehrál, tak se rozpovídej. Spokojený, no tak jak jsem říkal už při naší otázku, tady žádný spokojený tam tady nechybí. Všechno je dobře zorganizovaný. Tréninkové plochy jsou fantastický na tohle roční období, co u nás díky zimě nemůže být. Trénujeme tady na přírodní trávě, která je dobře připravená. Dneska teda v noci byl extra déšť, kroupy, tak nás nepustili, šli jsme na umělku, ale umělá tráva byla taky nově postavená, je evidentně, takže povrch výborný. V tomhle směru nemáme, chci by se stěžovat a aspoň kluci poznají, jak to funguje ve světě, no? Že normálně fotbalové světě je to takové běžný, jezdit na soustředění, máš tady už autobus, v zimě na soustředění za teplem a jestli si to nechtějí kluci zopakovat každý rok, tak musí pracovat, aby to měli každý rok. No. Ještě se zeptám ohledně tvé minulosti, kde už všude jsi absolvoval soustředění zimní? Turecko tam bylo hodně, tam jsme jezdili nejenom teda z Turecku, ale i z Plzní jsme jezdili do Turecka. Kypr jsem absolvoval několikrát. Portugalsko, teď si byl v Boleslavu, Portugalsko. Mm-hmm. A to je asi tak všechno. Mm-hmm. A nějaký zatím střípek, který si zatím odnáší z Malty? Střípek z Malty? Já jsem mě dneska překvapil moc i ten déšť, to bylo jako a bouřka. To už byla jako extra bouřka, to jsem dlouho nezažil. No. Dobře, tak děkuju a v zítřejším zápase doufám, že vyhrajete a ty už víš, jestli nastoupíš nebo ne? Ještě se z toho ještě nevíme, no. Bude nebo nebude, ale už snad vyhrajeme, no. Uděláme, ale jsme skončili na bedně, nebo to naše maximum. Dobře, tak děkuju a ať se daří. Yeah.